Teď vám ukážu, jak získat huge zdarma Pet Simulatoru 99. Po celý mapě jsou schovaný tyhle zlatý pacičky, na který když kliknem, tak vidíte, že ta pacička zmizela a napíše nám to, že jsme našli relik a pozbírali jsme jeden z 50. Napravě jsme pozbírali první z 50 paciček, který jsou schovaný na celý Pet Simulator mapě. A když se vám je podaří všechny najít, tak by se na konci měli dostat huge. No a protože všichni určitě chcete huge, tak vám rovnou ukázat druhou pacičku, která tady za touhle čestkou na spawnu u social rewards, takže když tady půjdeme takhle zezadu, tak je to tady za těmahle coinama. Tady můžeme vidět tu druhou pacičku, beru, jdeme se podívat, kde je třetí. Jestli u tohohle koupím tenhle upgrade, jo, teďka můžu chodit rychleji, ok. Pokud se ptáte, proč všechno takhle hraju od začátku, tak tohle je můj druhý účet, protože jsem vám chtěl rovnou ukázat, jak by to vypadalo z vašeho pohledu, kdybyste úplně začínali a chtěli byste získat nějakýho huge takhle do začátku. Tady jsou tady nějaký diamanty a tady u tohohle free diamonds můžeme vidět, že je rovnou hnedky další pacička, jo, není to moc těžký najít. To je třetí, jdeme rovnou na čtvrtou. Další pacička je až v pátý lokaci a my jsme teďka právě ve třetí, takže si musíme odemčit tyhle dvě lokace. No a to vůbec nevadí, protože jsme novým merchem 99 gang, to budu mít hnedka hotový. Pokud se vám líbí nový Pet Simulator 99 a se součástí toho gangu, tak se určitě přidejte a kupte si tenhle merch kámo k oslavě nového Pet Simulatoru. Zepředu gang, zezadu 99, to stejný a i tady zepředu na kalhotech. A vidíte, že ten vzor má na sobě pokecovo logo, takže to vypadá fakt krásně. No a my už se také přibližujeme k té páté aréně. Tady vám teda ukážu, kde je další pacička v páté aréně. Tady, netěžte, jo, tohle se tady nechte úplně být a běžte zezadu tady tohle klasik oby. Tohle se taky není úplně těžký najít, ale není to úplně hnedka vidět. Tady je další pacička, máme čtvrtou. Jdeme rovnou na pátou. Další část je v areji 6 v Cherry Blossom a tady můžeme vidět, že je další pacička takhle vedle tady tohohle Potions automatu. Na další zase se bude potřebovat do další areje dostat, teďka si tam můžeme odemčit, takže jdeme tam rovnou. Tady se ještě rovnou upgradenu zase, ať rychleji schodím, move faster, teďka bych měl chodit o něco rychleji, ok, není to moc poznat, ale budu dělat, že to je rychlejší určitě. Na další pacičku byste možná hledali tady u téhle stodoly, ale v realitě je tady hnedka vedle tady těchhle hejbelů, vedle mlínu. To je takhle na zemi. OK, jdeme na další. Na další pacička je v Array 9, protože už to stojí celkem hodně goldu, tak já si tady zapnu Damage Potion. Víte co, ještě ten levnější, ten dražší si budu ještě šetřit, bych na to měl mít za chvilku našetřeno. Díky tady tomuhle. Mezi tím, co oni tady takhle těží, tak já si tady ještě jenom koupím upgrade, který mi zlepší tap damage, což tap damage znamená to, jakoby když klikáte, kolik tomu dáváte damage těm věcem, což taky určitě hodně pomáhá. A jak vidíte, tak mi to hodně pomohlo, protože už mám rovnou další areu a jdeme si ukázat, kde je pacička v Array 9. Array 9 je pacička tady v jezírku, skoro se potápí, ježišmarja. O, ještě jsme vzali, jako máme sedmou, ještě nám zbývá dalších 43. Jo, není to úplně na chvilku, ale za toho huge si myslím, že se to vyplatí. Doufám, že mi TikTok nelhal. Mezitím, co to tady těží, tak se tak claimnu Back of Diamonds, což je 50 diamantů. To nevím, jak moc se mi bude hodit, ale určitě aspoň trochu jo. Kámo, jsme dostali knížku. OK, naše první knížka je Treasure Hunter a to nám zvyšuje o 10% dropy z Breakables, což jsou Breakables, jsou tady tyhle všechny věci, které se dají ničit. Zvyšuje nám to šanci na to, že nám z toho padne něco vzácného. OK, hele, mezitím jsme se našetřili na Areu 10, kde je teda další pacička. Ta pacička by měla být, myslím, že tady u Gold Petu. Ne, kámo, vlastně ne. Ona je až v Array 12, ježiš, Maria, jsem si to spletl. OK, takže potřebujeme se dostat do Array 12, jo, to půjde. To rychle tady vytěžíme. A víte co, musíme použít i nějaký boosty, jo, aby se mi to dělalo ještě rychleji. Mám tady pár věcí v inventáři. Například tady tyhle si TNTčka, tak se podívejte, co to udělá. Wow, tady vybouchlo úplně všechno a dalo mi to dva gold bary, což je vlastně s 1 milion coinů. To mi je hodně rychle pomohlo, kámo, teďka jsem to úplně vytěžil skoro instantně. OK, já teďka potřebuji 15, hla. Víte co, já si myslím, že bychom měli jít zpátky teďka domů a než se dostaneme do té 12. areje, kde je další pacička, tak budeme potřebovat pár upgradeů, protože jako jak se nedostanu. Tohle se dělejte i vy v průběhu toho, co budete těžit, tak si určitě otevírejte nový vajíčka a vylepšujte si tu svoji postavu, aby se vám to dělalo rychleji, protože jinak nad tím teda strávíte hrozně moc času. OK, hele, otevřeme si tady vajíčka, máme otevřít tři vajíčka podle našem questu, takže si můžeme otevřít tři vajíčka. OK, druhý kámo mining dog a třetí bude něco dobrý. Dobrý, happy rock, kámo. Tohle jsou úplně na nic pěti, protože já už jsem si ze svého hlavního účtu, na kterém teďka nehrajem, poslal tady tohle s ninja maskou, tak který jako mi celkem pomáhá hodně tady v tomhle celém challenge. Díky tomu jsem splnil quest, který mi dá nějaký odměny a hlavně si potom budu moct odemčít další vylepšení, když se dostanu na rank 2. Já jsem noob a chtěl bych být aspoň něco lepšího než noob. Hlavně proč jsem se taky ještě portoval zpátky kvůli tady těmhle morpec. Tohle to já hrozně potřebuju, OK, na ty gamy další nemám, takže ale aspoň jeden pet mi to prostě urychlí to těžení. Už to skoro máme na Areu 12, ještě pár goldů. Tak jo, tak vám to ukážete, máme další pacičku v Areu 12 a další pacička je tady v tomhle tom buši, v tomhle tom keříku. Další pacička máme 8 z 50, OK, jdeme rovnou na další. Jo, další pacička je tady v Areu 13, takže já se tady koupím a jdeme se tady podívat, kde tady je ta další pacička. Možná byste si mysleli, že ta pacička bude někde u vylepšování poušnů, ale v realitě je tady vzadu, takhle za kamenama, takže tady je jedna pacička, ale tady tohle area je speciální, ta 13, protože tady není jenom jedna, a jsou tady dokonce dvě ty pacičky, takže tady je druhá, tady nějaký
nějakým hřbitově. OK, hele. Jdeme rovnou na další pacičky. Potřeba jich víc, ještě 40 tam zbývá. Na další pacičku se musíme dostat do Array 16, takže tohle mě trošku bude bolet, takže se budu muset zase trošku proničit. Tak už jsme v té Array 16. A tady v téhle Array je to hodně, hodně speciální místě. Já si tady jenom koupím ty drops, OK, nemám na to ještě gemy, OK, to nevadí. Ale je to tady v těchhle zamčených dveřech. A pokud se ptáte, jak se tady tyhle zamčené dveře můžu odemčít, stačí, abyste se dostali do Array, která je vlastně na druhé straně, což je okolo Array, myslím, že 25. A jakmile se dostanete do Array 25, tak tady tohle se vám odemče tenhle průchod a v něm bude právě ta pacička. Já vám teďka na obrázku ukážu, jak to asi vypadá. Můžete vidět, že tady vzadu je vidět ta pacička, která je vlastně ten průchod. My se na ní určitě ještě podíváme v tomhle videu, hnedka jak se tu Array otevřeme. No a další pacička je právě v Array 18. Asi teďka odemču. Protože tím to čekáme, než se to otevřou ty dveře, tak si tady ještě rychle vyberu Free Potions, to si určitě vybírejte, protože podívejte, já jsem dostal 3 Legendary Potiony, to si děláš srandu. Batera jenom, ale i tak 2 Diamond Legendary Potiony, tak to je hrozně moc. Tady v téhle Jungle Array je to tady nad těma dveřma. Ty dveře jsou přesně naproti Jungle Oby, takže si víte, kde je Jungle Oby, tak naproti tady takhle nahoře je pacička, kámo, já jsem asi moc daleko. Proč na ně nemůžu zmáčknout? Jo, je to, reálně musíte vyskočit, nebo mě to tak aspoň fungovalo, že jsem musel vyskočit s hoverboardem, abych tam dosáhl. Ono nejspíš, když jste moc daleko, tak vás to nenechá na to kliknout. Takže určitě to takhle udělejte, když tak vyskočíte, vemte si hoverboard, vyskočte a klikněte na to u toho. Další pacička je v Array 20, na kterou teďka taky zase šetřím. V Array 20 je totiž daycare a samozřejmě funguje jako ve starém Pet Simulatoru, ale když půjdete za ten daycare, tak tady můžete vidět kyblík, ve kterém je další pacička. Okay, hele, takže se mi to podařilo to našetřit, už mám 37 tisíc, takže si to otevřeme. A tohle je velice speciální od minulého Pet Simulatoru. Tohle ve starém Pet Simulatoru fakt nebylo. Je část s plaváním, to mi přijde naprosto šílený, to hrozně hezky udělané. A je tady teda sice hodně bugů, ale to nevadí. Jsou tady free enchanty, které jsou jako hodně dobrá věc si vybírat. Protože podívejte, takovýhle knížky ještě ani nemám a ono je tady prostě zadarmo. Takže teďka si můžu dát coins 3, což mi o hodně zlepší dropy coinů. Budu mít o 60% víc coinů. Jo, to mi zrychlí ten průběh o půlku. To prostě hrozně vyplatí. Hlavně si ty knížky dávejte, jo, a koukejte se, co která dělá. Čím lepší knížka, tím vám to prostě zrychlí průběh celý té hry. Ještě si tohle máte už otevřený, tak jsem úplně zapomněl. Vraťte se ještě jenom rychle na tu beach, protože tady ještě takhle vzadu, daleko od té daycare, je další kyblík, ve kterém je, kdo by to byl řekl, další pacička. Máme 13. pacičku a teďka se přesuneme teda zpátky do vody, kde máme rovnou další pacičku. No a hnedka při příjezdu, nebo spíš bych měl říct při připlavání, můžeme vidět další pacičku tady v tomhle korálovém útesu. Leží, jak kdyby tam zapadla. Takže vezmeme, už máme 14. OK, ale už se pomalu blížíme k tomu prvnímu hugeově hečnu týmu v Pet Simulatoru 99. Tady tohle se bychom měli a jdeme teďka na další areu. Další pacička je v Array 23, kterou si teďka odemčeme za 150 goldbarů. O, to není moc příjemný, to je vlastně 150 tisíc goldbarů. A ještě než se tady pojďme vzít, tak si zase vylepšíme lak. No a jestli vidíte tuhle tu mini hru Atlantis, tak vyplavte nahoru. Tady takhle na souši, tak tady je další pacička na tomhle sloupu rozpadlým, vezmu ji a máme 15. Teďka nám tady vyskočilo za to, že jsme už sebrali 15 paciček. Máte větší šanci na hečnutí shiny peta. No a další pacička je rovnou v další areji, která už je teda díky bohu nad vodou. Tahle část je taková celá zmatená pod tou vodou, takže já už jsem rád, že jdu pryč. No a teďka vám ukážu, kde tady další pacička. Hele, tady u těchhle free itemů to není. Vidíte, že jsem tady dostal fortune flag, která mi zvyšuje štěstí o hodně, ale je to přesně na druhé straně od těchhle free itemů, jo, kdyby to jen tak nikdo nečekal. Je to tady nahoře. Jo, zase tam nedošáhnu jen tak, zase budete muset trošku použít svůj hoverboard, vyskočit a u toho na to kliknout. No ale když už jsme u těch paciček, pamatujete si ten průchod, který byl celý tady tohle video zamčenej, jo, tady odsud jsem prostě nemohl projít, právě se nám odemčel. A je tady ta další pacička, o který jsem celou dobu mluvil. Nějakým záhadným způsobem se prostě zasekla ve zdi, udělala díru do zdi, to asi musela být ta velká rána, když ji tady někdo dával. No, jdeme rovnou na další pacičku, která je v Array 25. Tohle je area, ve který je možný první rebirth. A tahle speciální pacička je hnedka vedle rebirth sochy, tady takhle nalevo, a je tady celkem dobře schovaná tady v tom listí. Ona je tak dobře schovaná, že už začne mít problémy najít, ale počkej, jo, jo, tady je takhle za tímhle sloupem speciální. Tady ten první sloup hnedka nalevo. Když se podíváte spoza za něj, tak je tady takhle dobře schovaná. Jako týhle bych si jen tak nevšiml, ale neříkám nic. No tohle jsou všechny pacičky, které se dají sehnat před prvním rebirthem. A půjdu sát rebirth. No nebojte, teďka těch prvních 25 levelů pro vás přeskočím, protože není důvod, abyste se mnou procházeli znovu. A půjdeme se podívat na těch dalších 25, který budu těšit s váma až po rebirthu. Jdeme sát rebirth. Uí, letím do vesmíru. Teda, no, jenom ty soše. O, můj bože, já se roztrhnu na kousky. Ne, dobrý. Dobrý, jsem tady zpátky. Po rebirthu odemčili jsme tady nějaký věci, což je teda super. Až na to, že vlastně teďka zase nic nemám. Já jsem teďka dostat zpátky do Array 25, no a pak budeme pokračovat s videem. No a po cestě k Array 25 jsem si vylepšil počet ekvipnutých petů, počet otvírání vajíček za raz, otevřel spoustu nových knížek a poušnů. To mě fakt o hodně posílilo a vám to doporučuji určitě udělat taky. Tak já už jsem zpátky po rebirthu v 25. aréně. Na v téhle Array
26 není jenom jedna další pacička, ale dokonce dvě. Obě jsou tady u těchhle zlatých pokladů, protože tohle je velký pirátský ostrov se zlatým pokladem. Tady je první, mohla by tam trošku zapadnout mezi ty mince, ale myslím si, že se jí všimnete. A druhá, možná byste to fakt nečekali, ale je na druhé straně, je to taky u toho pokladu, jo. Nebyli tady zrovna úplně dvakrát kreativní. Tímhle máme 20. pacičku a ukázám vám, že ani pěti od teď mají větší šanci na to, aby vám padl. Dobrý, vezmeme si tyhle coiny. Napadá prostě víc coinů a odemčím si ta další. A dejou 24 platinový coiny. OK, já to zvládnu. Na další pacičku se bohužel potřebujeme dostat až do areje 30. OK, hele, už se blížíme k areji 30, jo, už jsem v 29 a tady v téhle další areji bude další pacička. No ale protože bych to těžil hrozně dlouho, tady těch 30, 45 dokonce platinových coinů, tak jsem se rozhodl, že zase použiju nějaký itemy, který tady u sebe mám. Item, co je extrémně OP, jsou tady tyhle TNTčka. Tyhle TNTčka si fakt kupujte, protože já to tady vybouchnu. A kolik se dostanu? Dostal jsem z toho 10 platinových coinů. Takhle mi stačí vybouchnout ještě dvě TNTčka a otevře se mi další část. Podívejte, odbalím ještě jedno. Bum. OK, a ještě jedno a budu na to mít další pacičku. Hele, máte tady hodně kostí, jo, protože jsme v nějakém nalezišti prostě dinosaurů. Na tohle ani na tohle kostce nekoukejte. Důležitá je tahle kost uprostřed, protože když půjdeme za tu kost, tak vás možná to překvapí, ale je tam za ní pacička, jo. Já vím, že jste to nečekali, ale jo, se tam schovává jak nějaká holka, co se bojí. Jo, další je rovnou v téhle areji 31, takže ani nemusíme proto jít nějak daleko. Já si tady koupím se upgrade, tohle ten upgrade dá lepší pet speed. To oni normálně fakt vydělali tak rychle, že už máme rovnou další areu, hele. Takže se to druhý koupíme za 100 platinových coinů, o můj bože, otevřelo se to. Tady je teda další rovnou pacička. No a tady v téhle areji vás nejspíš zaujmou tyhle pyramidy. No a když půjdeme za ty pyramidy, tak jako tady z boku, tak se tady za kaktusem zase schovává. Prostě jak nějaký poserovka, jo, ta packa. Takže bereme, máme už 22 paciček a už jsme skoro v půlce. Další pacička je v areji 33. Já se na tohle sto budu muset zase dát nějaký poušny, protože mám jenom 132 platinových coinů a budu jich potřebovat 500, což je zase hrozně moc a čekal bych tady hrozně dlouho. OK, dáme si ještě tady tenhle ten treasure hunter, to nám zvýší nějakou šanci, že nám něco dobrýho drop. A dáme si tady itemy a dáme si kachnu, která mi zvýší damage petu o 25% na 10 minut. A ještě protože to chci všechno znásobit, tak si vylepším pety, aby utíkaly dvakrát rychleji na 5 minut a vylepším si, aby dávali o 10% větší damage na 5 minut. Už máme na tu areu 33, kde je další pacička, takže to rovnou odemčeme. Tahle pacička je za jedním z těchto baráků. Když vidíte tady ten general store, tak naproti jsou tyhle dva baráky. No a na levé straně tohle levého baráku, úplně prostě tady nejvíc nalevo, kámo, je taková levácká packa. Jo, prostě je tady taková schovaná v okně. Okej, okay, hele, berem to, máme 23. No a super je to, že rovnou v další areji je rovnou další pacička, takže to je geniální. Tady hnedka v tom kaňonu dole, tady si takhle vezmeme, ono tam skoro rozpadla, naštěstí nespadla dolů do kaňonu. Okej, okay, musíte přijít úplně k ní, protože jinak se vám na ní nepodaří kliknout. Já jsem musel být hodně teda blízko, to nemají moc dobře udělaný, hele. Takhle je to areji 36, kde je další pacička, je to celkem vtipně schovaný, jo. Stromu, ale to je prostě takhle schovaný pod stromem, jako kdyby to prostě vyselo z toho stromu. To je Freddy Fazbear, tady je schovaný. Okej, okay, zase se nám zvýšila šance na hečnutí shiny peta. OK, teďka se přesuneme do 37. A jo, je to tady za tímhle baráčkem. Jo, vlastně to není za tím baráčkem, je to na té střeše, ježiš, já jsem hloupý, já jsem úplně zapomněl. No, hele, já tam teďka nemůžu vyskočit, jo, musíte tam vyskočit na to, abyste na to došáhli, protože pokud budete klikat odsud, tak stojíte moc daleko, takže určitě si vemte hoverboard, vyskočte na střechu a no, prostě si to můžete vybrat. OK, hele, jdeme rovnou na další pacičku. Další pacička je pořád tady a není tady na téhle střeše, ale když půjdeme od téhle střechy za tenhle ten barák úplně vzadu, jdeme takhle zezadu, tak tady najdete další pacičku. Je to s tím za tím barákem úplně na druhé straně, jo. Pojďme se rovnou podívat na, no, vlastně zdarma další pacičku, hele, potřebujete toho huge, jo, takže musíte si prostě proklikat všechny, hele. Další pacička by měla být u někoho z těchhle sněhuláků, já nevím, který z nich to měl. OK, hele, máte tady tohohle merchanta, tak na druhé straně od merchanta je tady tenhle ten sněhulák, který má taky prostě pacičku, takže si ji vezmeme pryč a půjdeme tady k téhle budově, která je vlastně daleko od toho, od té pomy, tak je vlastně tenhle ten barášek, taková chatka na kopci, kam když vyskočíme s hoverboardem, bez hoverboardu se tam moc dobře nedostanete, vyskočte s hoverboardem nahoru, pak se tady můžete vypnout, tady za tím barákem je další pacička, už máme 29, ale už jsme za půlkou, takže v areji 41 je ta další pacička a tady se ještě koupím coiny, fakt si koupujte všechny zase upgrade, hrozně vám to pomůže v té celé hře před vlastně další areou, máte tady takhle i ohraničený, že tady jde ta pacička celkem vidět, tak za ní přijďte, klikněte a máte 30. Kámo, máme 30 paciček, OK, hele, tady koupím další areu 42 a tady se pojďme pět rovnou na další pacičku, takže ve 42 máte tady takovýhle ty speciální krátery sněhový, jo, tady se to prostě rozděluje mezi sněhem a lávou, to je taková zajímavá area, no ale
Když se budeme podívat tady, tak tady ta pacička stačí nám tady takhle vyběhnout, s hoverboardem vyskočit a zmáčknout to v tom skoku. A dobrý, mám to. 31. No, půjdeme tady rovnou do další areje. No a tady, to je takhle uprostřed takového kruhového taky kráteru. V lávě to leží, hlavně tam nespadněte, ne, dělám si srandu, když do té lávy prostě stoupnete, tak se vám nic nestane. Tak jo, další rovnou máme v areji 44 další packu, takže pojďme se tam podívat do areji 44 a tady jsme v obsidiánové kejvce. No a tady v obsidiánové kejvce je to tady takhle schovaný za tím kamenem, takže si to rovnou vezmeme hezky a máme 33. Let's go. V další areji 45 můžeme vzít tuhle pacičku tady a máme už 34. a musíme se přesunout do areje 46 teďka, jo, musíme počkat. Tak jdeme do areje 46, tady si ukázat další pacičku, když se pomalu blížíme ke konci, hele, ještě vydržte chvilku a budete mít huge, kámo. Zase se to hrozně vyplatí. Já fakt doufám, že ten TikTok nelhal, protože tam bylo napsané, že to dostali huge, viděl jsem to tam i ve videu. A jestli to je lež, tak asi fakt, kámo, nevím, co budu dělat. Už teď já musím 3 hoďky a hrozně doufám, že to bude fungovat. Další pacička je uvnitř hlavy, která je prostě celá z kostí a půjdeme sem takhle k té lávě. Můžeme klidně na lávu si stoupnout, vzít si to a máme 35. OK, teďka jsme v areji 47. Ono v každý areji, teďka už následující je aspoň jedna pacička, protože už jsou to hrozně advanced vlastně areji. Ono by to vlastně mělo být někde vedle tady tohle automatu, že když půjdeme za ten automat a tady se budeme dívat na tu zeď. Důležitý se dívat jakoby zezadu na tu zeď. A tady vlastně vidíte, že tady je takovýhle stoličce položený, jsme spíš na poličce a máme 36. OK, hele, jdeme dál. Tak jo, už mám naše na areu 49, tak jo, už jsme se skoro dostali úplně nakonec. No na to, aby jsme se dostali do poslední areje, kde je další pacička, tak potřebujeme něco titánových barů. No, takže to by mi trvalo hrozně dlouho získat, proto jsem si tady celou dobu celý tohle video šetřil, ten speciální TNT crate. A teďka si zapnu všechny bonusy a potom vám konečně ukážu, co to vlastně dělá a proč se tohle vyplatí hrozně koupit i třeba za 5000 gem. Já si zapnu jako první tohle Fortune Flag. Jako další si určitě zapnu potiony. Úplně ty nejdražší Diamonds Potion, Lucky, abych měl co největší štěstí, coiny, abych měl co nejvíc coinů. A zapnu si i ten set Damage Potion, aby to dávalo co největší damage. Jdeme to zkusit odpálit a uvidíme, co se stane. Podle doufám, že to vydělá aspoň třeba ty 3-4 stovky těch platinových barů. Podívejte, co dělá. Oh, ono to prostě odpaluje celou tu areu a získávám to hrozně moc coinů. Už teďka jsem vydělal 150, a to jsem teprve, jsem si začal už 200, 250, ok, kolik to schválně vydělá? 270, 276 platinových barů, to je fakt dobrý. Ok, hele, podařil jsem to našetřit a vidíte, že fakt, když prostě použijete ty itemy, tak se daří. Ještě vám chci jednou připomenout, teďka, když se otevřem tu 50. areu a než vám to ukážu, že vyšel nový 99 Pockets Gang, který jsem vydal ke spuštění nového pet simulátoru. Podle mě vypadá extrémně hezké, teďka otevřu tu novou areu a u toho vám to ukážu, ten skin, prostě vidíte, zepředu máte gang, zezadu 99, podle mě to vypadá extrémně hezky. Vidíte, že tady mám ještě gang 99, takový hezký bodky. Vypadá to podle mě extrémně dobře, ale když to uvidíte na mém hlavním účtu, tak tam to bude fakt líbit. Tohle je ještě můj alt, tohle není ani můj hlavní, jo, a vypadá to fakt hrozně dobře. Hele, právě jsme se dostali do poslední areje, že tady, to je 37. No a ještě vám zbývá 13, a vám teďka půjdu ukázat těch zbývajících 13 paceček. Tady tohle odemčeli, tak už to extrémně lehký těch zbylých 13 získat. Takže my rovnou jdeme na to. Ty pacečky nejsou tady touhle cestou, protože tahle se bude otvírat až 9. prosince. První další pacička, kterou si můžeme otevřít po odemčení celý areje, je tady zezadu velký sloup, který je za druhým rebirthem. Tak si tady můžeme vzít další pacičku, to je 38. A teďka se budeme muset jít podívat ne po areách, ale do různých miniher. Jako první se teleportujeme do 27. areji. No a tahle ručička je tady v téhle fishing oblasti, takže půjdeme do toho fishing a pojďme si pro první ručičku. Tady ve fishing to můžete vidět možná už z dálky, že tady tak trošku svítí ty hvězdička, takže si prostě k ní můžete dojít a vzít si to. Let's go. Další, kam se musíme teleportnout, je 30. Dixite minihra. A dávejte pozor, neodehrajte tady tuhle minihru, dokud si nevezmete tu pacičku, protože pokud to odehrajete a nebudete mít tu pacičku, tak se tam několik hodin nedostanete a potom vás to bude možná dost štvat. Možná byste si tak přirozeně řekli, že byste tady měli těžit, jo, že to tady musí být někde schovaný. Ale pravdou je přesný opak, určitě tady netěžte, zase to je schovaný za kostrou, je jako očividně ti vývojáři se jim moc nechtěl přemýšlet, takže tu kostru stačí přeskočit, kliknout na to, máme 40. Hele, zbývá nám poslední 10, zase nám zvýšila šance na shiny peta, jdeme na další minihru. Další pit je přímo v Trading Plaze, takže musíme na spawn a zaběhnout do Trading Plaze. Trading Plaza, pokud jste si ještě neodemčili, tak je v tomhle hradu a tohle je možný si odemčit až po prvním rebirthu, takže jakmile to máte první rebirth, tak dostanete klíč, kterým když potom zmačkáte Ečko, tak si můžete odemčit dveře od hradu. Krása! No tady v téhle Trading Plaze je další pacička. Hnedka jak přijdete do Trading Plaze, tak je důležitý tady k tomuhle Trading Terminálu a je to tady za tímhle stromem, který je vedle toho Trading Terminálu, tady takhle schovaný. Trading Plaze to není všechno, protože můžeme se tady takhle projít a pod jedním z těchto mostů, který teďka si nepamatuju, jo, je to tady tenhle, pod mostem do VIPčka je tady další ručička. A trading plaza těch paceček fakt plná, protože to pořád není všechno. Když půjdeme za tuhle fanartovou obrazovku, tak se můžeme podívat, že tady je další pacička. OK, už máme 43. pacičku. No, když tady tohle všechno máme
otevřený, tak se vrátíme zpátky do normálního overworldu, protože z Trading Plaza je tohle všechno. Když jsme tam teďka byli, ale já jsem teďka ještě zapomněl, že něco ještě v Pirate Tavern, takže pojďme zpátky za pirátama. Tady u pirátů to není na téhle straně, ale je to na téhle straně. Hnedka vedle rybaření tady ještě schovaná jedna ručička, který jsem si tak trošku nevšiml, to 44. Když už jsme teďka v 8. areji, kam jsem se zase vrátil, tak se tady musíme takhle dívat skrz vlastně ty dřeva a mezi jedním z těch dřev je právě schovaná další pacička. To je schovaný za keřem a nějakýma kytkama, takže to vlastně takhle musíte trošku obejít z boku, abyste to vůbec mohli vidět. Je to fakt úzký, takže pokud hrajete na telefonu, tak to bude ještě extra těžký. Máme 45, takže 5 zbývá a jdeme rovnou na další, která je v areji 15, Enchanted Forest. Pamatujete si určitě, jak jsme se koukali ze spodu těch stromů, jestli tam náhodou není nějaká pacička, tak teďka se budeme dívat za keříky. A hnedka tady za keříkem, jo, já jsem viděl, kdo to je, upřímně. Já nebudu lhát, jo, já jsem přesně věděl, kam jdu, ale je to tady hnedka takhle na kraji, jo, ještě když se chcete vidět trošku tu polohu, tak je to vlastně úplně na kraji mezi tady tou mushroomovou areou a mezi tou stromovou hnedka na kraji za prvním keříkem, takže to nebylo tak těžký najít. Další pacička je v Atlantisu. Jak už možná čekáte, tak to nebude v normálním světě, ale bude to v minihře. Já vím, že ty minihry máte stejně rádi, tady Atlantis, půjdeme do minihry. Tady v téhle minihře se schovává další pacička. Plavte za ten barák, z kterého jste před chvilkou vylezli, a tady za tím barákem za jedním z těch sloupů, jak vy můžete vidět, tak je tady další pacička. Už máme 47, poslední 3 zbývají. Další pacičku najdete tady v Jungle Oby. Je to úplně na konci, takže teďka to bude muset celý přeskákat pro tady tuhle pacičku, takže připravte si své parkourové skilly, protože jestli neumíte oby, tak jste noobové. Ale důležité je vyběhnout hnedka za koulí a potom se koukat za sebe, abyste se včas schovali. Tady ta pacička ještě vůbec není. Musíme hlavně doběhnout na konec, protože ta pacička je fakt, jak ještě vám říkám jednou, že až úplně na konci. Tak je důležité tady tyhle sekery správně přejít. Ono to musíte se dívat hodně takhle z boku, abyste věděli, jak jste daleko zrovna. Jdeme. OK, to těsí už poslední. A tady už bude, tady už je pozor, někde ta pacička. Kolik chce, jo? Tady je ta ulička. OK, tady je ta ulička. A tady to je úplně schovaný, je to celkem hezky schovaný, že tady je taková ulička, který si nejen tak všimnete. Takže vlastně, jak takhle vyjdete, tak hnedka po pravé straně tady je taková ulička, kde nevypadá, že by něco bylo, vypadá to jenom jako kameny, ale když tam zajdete, tak je tady ta ulička pro další pacičku. Další věc je v Enchanted Forest, která je 15. area. No a v téhle Enchanted Forest jsem tady ještě zapomněl na jednu schovanou v tomhle stromě. Celkem je vtipný, že poslední, co mi chybí, tak je na úplném spawnu. Tady se schovává pak jakože hodně dobře schovaná pacička přímo tady za tímhle keřem, že zmáčknu 50! Oh můj bože! Takže zvýšíme se mi šance na prostě na shiny peta. OK, pojďme se schválně podívat, jestli mi něco přibylo v inventáři, protože se mi tady nic neukázal. A jako mám tady huge hellrocka, kámo, what? Ale počkej, kámo, není to náhodou, že jsem ho akorát měl a nekvipnutýho. Nechápu, proč by jinak byl ten level, ale možná mi to dalo jakoby průměrný level těch mých ostatních. Protože podívejte, já mám level 27, 28, že mi to dalo zase 27, že mi to dalo jakože průměrný level, aby jako nebyl pozadu, chápete, z toho huge. Hej, jako já teďka nevím, jestli mi fakt přibyl v inventáři, nebo jsem ho akorát celou dobu neměl nasazenýho, ale jako přijde mi to hrozně divný. Co mi napište do komentářů, jestli vám to funguje nebo ne, jestli se to udělali, protože nevím, jestli ten TikTok jenom lže, anebo jenom jestli já jsem hloupý a nedokážu z toho všimnout, že mi to tady teďka přibylo v inventáři. Možná jsem si to měl víc prohlídnout, ještě než jsem na to klikl. Teďka se ještě otevřeme všechny vajíčka, co jsem si poodemykal, o můj bože. Oho, jak se to všechno otevřelo, to bylo fakt hustý. Tohle by bylo pro tohle video všechno. Dole v popisku máte odkaz na 99 Pocket Gang merch k novým úspěšnění pet simulátoru, který určitě potřebujete, pokud vás baví nový pet simulátor. Dávejte odběr na ten kanál, snažíme se dostat k 30 000 odběratelům a to je všechno, zatím čau.